Tak. Jo, to je ta už tam nevím. Babička má samý taky. Jdem tam s nima. Natáčej ty letadlo. Tomáši, natáčej ty letadlo. Třeba budu jednou naše. Dělej, nastupuje do letadla, přiblížit. A hrozně zblízka. Jo. Taky. Dobrý jo. To já teď jsem ztratil do hajzlu. Najdi letadlo, červenou kombinézu. Letadlo mám jenže, jak je babička ve stínu, tak já ji nevidím. To půjde na YouTube. To bude mít skladní. Já mám na tu facku, tak mám jenom 2. Tak musíš odlet letadla. A pak to celou dobu natáčet. Hele, tam na tam. Ježiš. Takový název. Babička odvážlivec. Nemá to obrácení? Wow, teď je tam stolku. No a jsem v prdeli. Tak, hele, slezou. Takže máme 3 minutky na celý startu, jdeme do letadlu, nastupujeme. Už jsou v tahu. No, už jsou v letadle. Ty srazí toho ptáka tamhle. Menší letadlo. Káni mi šlo. Ty brďo, tak a už se dostal. So, number 10, huh? Babička to dá. Setka dost, jdeme. Natáčíš. Letadlo musíš, až bude odlítávat. Už se to točí. A víš, co je hustý, takovýhle pomalý přibližování. Ale už startuje. Tak. Minuta na to, já mám Matěj Brečel právě smrkanej. Takže to se náhodou udělali. Adam, Vy jste plenej? Že jste se náhodou z toho udělali. hej, ten jeden motor. Hej, podívej. A je to v prdeli. A je to v háji. Tam je jenom Se jeden. zavřeli, toč to, Ty vole. toč to. Hele, se točí gula.